No, už jsem vás dost zdržel, drahá kněžno. Dokončíme povídání zítra? Ne, prosím, pokračujte. Pokračujte, prosím. Jednoho dne jsem dostal zprávu, že chán onemocněl. Cítím, že se blíží můj konec. A když zemřu, tak Čína už potom nebude pro Polovi bezpečným místem. Myslím, že jsem připraven propustit tě. Ohledni se za sebe a uvidíš tam vaši odměnu. To vše je pro nás? Kdybych vám zaplatil méně, nebylo by to čestné. A já moc chci zemřít v pokoji. Tak jsem se po 17 letech konečně dostal domů. Polo, Marco Polo, řekni mé ženě a jejím přátelům, aby šli domů. Válka už skončila a ty se vrať do Benátek, kam patříš. Co si myslíte o vyprávění seniora Pola? Může to být pravda? Ne, ani náhodou. Jsou to výmysly. Jistě, není to pravda, ale je tak výborný vypravěč. Nevšímejte si, kapitáne Polo. Toto je pro vás. Kniha o putování Marca Pola. To je kniha, co jsem vždy toužil napsat. Ale teď patří vám. Je to váš příběh. Nikoho jsem nepřesvědčil, aby mi věřil. Nech si ji ty. Možná budeš mít více štěstí. Mnoho let po jeho smrti se kniha o putování Marca Pola stala nejznámější a nejvlivnější knihou středověku. Zapálila oheň v srdcích mladých objevitelů. Toužili objevit země Marca Pola plné bohatství a zázraků. A v roce 1514 Portugalci nakonec zjistili, že velký objevitel Marco Polo mluvil pravdu.